pojďte na pozice, protože já bych chtěl rozjet třetí kolo dnešního dne. Za tři! Dva! Jedna! Pojďte dát streetball! Takže je to tak. Jelikož nemíjou přesný čas, přesnou časomíru, ale orientačně držíme 10 minut. Tady jde hlavně o to, aby jsme si zahráli a tak to děláme, takže my jedno, jestli tak dlouho, dvě vteřiny, tři vteřiny, kluci, jestli já to počítám. Tohle je streetball, tohle je ulice, tohle je play for fun, rozumíš? Takže proto to děláme, proto tady všichni společně jsme opět v neděli. A ty si to užívej a koukej fandit. Zdravím celou tribunu, která se nám zaplňuje. Takže všichni na tribuně, ahoj! Takže jo, jste naše rodina, my jsme rádi, že jste tady s námi. Kufo! Těžte na Slam Dunk Contest mistrovství České republiky. Dej to, Kajlo! Velké finále! Velké finále! Zkus ho! Takže rozhodně si to nenechte ujít. Prečo, colej, hajt vrátil se mu. Velká soutěž ve smečování finále mistrovství České republiky. Hezky, Verčo, pojď! Na centrálním kurtu. Kajlo, pojď k němu! Český stýkolový pohár kurt. A teď si myslím, že už byste mě mohli slyšet o kousek lépe, takže doufám, obrana, že to na vás nikde moc nekřičí. Máme 3 minuty odehrány a 7 minut do konce. Nepláč. 3 minuty odehrány, 7 minut do konce. Kluci a brečej. Kajo, pojď s ním! Rozeberte to, rozeberem je, pojďte! Beru, pojď mi třináce. Pojď si! Takže jo, taky nám to vychází, všechno je ready. Jo, pojď ven. Počasí je skvělý. Ok, Verča, ujde. Ideální. Na streetball. Hráči si to pochválnou, taky si to užívají. Já pojďte, pěkná hra! Tak jo, tady je to ready. Na tribunu to vezme. Pojď rozeberte, zase, takže jedno. Kajo, s ním neuděláte. Neuděláte, pojď ti. Takže jak jsem řekl, po čtvrtém kole se rozhodně těšte na Slam Dunk Contest. Verčou si dej, Máme mistrovství České republiky a ještě připomenu, že teď jsme v kole číslo 3. Vyvádí pěkně, znova Verčo. Wow! Vyvádí a pojďte, makej, pojď! Každá jednoho, každá, rozeberte to! Makej, Kajo, makej! Kajo, co lidi jednomu dáme?
Pořád, Romy, pořád, no, to je ono. Pojďte, pěkně, pojď. Láro, pojď do něj. Pět minut bude hrálo, pět minut do konce. Takže to rozhodně využijte a budete v tom mít naprosto jasno. Takže na naší informační tabuli čtvrté a páté kolo je v tuto chvíli většené. No a my za chviličku, zhruba za dvě a čtvrt minuty, ukončíme tohle kolo číslo 3 a vrhneme se na čtvrté kolo. Doufám, že si to užíváte a že se bavíte. 8 minut odehráno, 2 minuty do konce. Nevadí!
posledních 15 vteřin třetího kola, posledních 15 vteřin. Posledních 10 vteřin, 10 vteřin do konce. Ještě, hoďte! 5, 4, 3, 2, 1, konec! Soutěž za pleště třetího kola dneska. Doufám, že se nám to všem líbilo. Na všech hřištích se podává pět, tady na hřišti Hrajec se ještě dohrává, vůbec nic se neděje. Takže jo, vy co chcete, tak nastražte si.